Takto pred rokom sme vydali ilustrovanú ústavu Slovenskej republiky. Atraktívnou formou približuje čitateľovi základné ľudské práva a základné hodnoty, na ktorých stojí demokratická spoločnosť. Dá sa dneska povedať, že ilustrovaná ústava Slovenskej republiky bol knižný hit. Mnohí čitatelia sa spýtali, či podobný projekt nechystáme vydať aj v Českej republike. Za týmto účelom som skontaktoval české vydavateľstvo Take Take Take. Líbí sa mi, že tento projekt dokáže dostat mezi lidi obsah, který se týká úplně každého z nás a přitom bychom si ho sami od sebe jen tak nepřečetli. Tvá otázka v tomhle projektu byla, jak ilustrovat věc, která nepotřebuje být ilustrovaná. Vzhledem k tomu, v jaké grafické úpravě ústava České republiky dosud vycházela, tak bychom ji nechtěli mít ani ve své vlastní knihovně. I to byl důvod, proč jsme se rozhodli tuto knihu vydat a výtvarně zpracovat tak, aby vznikla přehledná a ideálně i krásná kniha, kterou by chtěl mít doma úplně každý. Ve finále ty ilustrace jsou čistě to, co jsem viděl na ulicích, z autobusu, z vlaku, vypichují nějaké věci, které mě vadí, mě trápí. A ty obrazy jsou v kontrastu k samotnému textu ústavy. A dnes po roku od vydania Slovenskej ústavy vzniká ilustrovaná ústava Českej republiky. Preto sa veľmi poteším, ak si knihu kúpite, ale ešte viac ma poteší, keď si tú knihu aj prečítate, pretože to je dôvod, prečo ju vydávame.